Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Vítám vás na naší škole, základní škola Sušice, Lerchova ulice, okres Klatovy. To byl celý název, ale naší škole se většinou říká buď Lerchovka, anebo taky někdy Modrá škola, to podle barvy fasády. Naše škola, základní škola Lerchová, je klasická, normální základní škola, řekl bych tradiční základní škola. V tuto chvíli máme 28 tříd, 698 žáků, tedy takřka 700. U nás hodina začíná zvoněním, končí zvoněním, máme klasické papírové tradiční žákovské knížky, prostě normální škola. Co je naší obrovskou výhodou, je klima přátelský, kamarádský, prostě paráda. Teď vás tady vítám ve zborovně. Jak vidíte, zborovna je veliká, ale v tuhle chvíli prázdná, protože naši všichni kantoři mají kabinety, ale když se tady potom všichni sejdeme, tak naše škola má 43 kantorů, 7 vychovatelek školní družiny, 2 asistentky. Celkem tedy v této škole je kmenových 75 zaměstnanců a plus 30 externích na různý kroužky a tak dále. Takže když tiskneme výplatky, tak je to vždycky přes 100 výplatek za ten měsíc. Úplně nejdřív by asi měl říct, že škola je členěna na pavilony, to znamená pavilon A, kde je první stupeň, pavilon B, kde je druhý stupeň, pak to vlastně spojuje pavilon C, který je takoby uprostřed, kde je i ředitelna, zborovna, kanceláře a šatny dětí a odtud potom se míří do tělocvičen, do pavilonu D, do školní dílny, máme tam školní dílny, no a vlastně odtud potom se vychází ven na školní hřiště. To jsem vzal jenom tak v rychlosti a teď tedy ty třídy, které naštívíme. Takže určitě zajdeme mezi prvňáčky a vybrali jsme třídu první A, kde bude paní učitelka Živná mít český jazyk. Chodím do první A. Nikdy čteme, nikdy se učíme. Nikdy máme prvouku a výtvarku. Pak zajdeme do páté třídy, kde bude paní učitelka Kopová. Tam bude vlastivěda. Zavítáme za paní učitelkou Svatkovou do 3. D na hudební výchovu. Přicházíme do pavilonu, kde je druhý stupeň, tedy pavilonu B. Tam zajdeme na angličtinu do 8. A, ale angličtinu budou mít učebně počítačů, tedy máme dvě učebny počítačů, takže v té první učebně. Máme předmět angličtinu a právě budeme procvičovat slovíčka. Zajdeme na přírodopis, myslím si, že mají naplánováno něco s mikroskopem. A máme teďka přírodopis. A bavíme to. Máme laboratorní práce. A budeme barvit kvasinky. Zamíříme do 9. B, kde bude probíhat klasická normální výuka matematiky. Tady zamíříme do tělocvičny, kde budou děti 2. B. Není moc škol v plzeňském kraji, který by měli 2 školní tělocvičny, takže my máme jednu tu velikou tělocvičnu a pak máme ještě, my říkáme malá tělocvična, ale myslím si, že některé školy by tuto tělocvičnu brali jako velkou tělocvičnu. Nad tělocvičnou máme školní knihovnu, to si myslím, že málo škol má školní knihovnu. Tady jsme v knihovně školy Lerchová. A máme paní učitelku Hušákovou. A on nás učí třeba češtinu nebo matematiku. Ze školní knihovny zaběhneme do druhé učebny počítačů a tam se musíme pochlubit, že tam máme nejenom učebnu počítačů, ale s pomocí hospodářské komory v nějakém projektu se nám podařilo tam vybudovat i CNC stroje. Takže naše školní dílny, my jsme normální škola, takže máme školní dílny, ale naše školní dílny ještě jsou obohaceny tím, že děti tam probíhá výuka mimo jiné, tedy i na CNC strojích. To znamená takovým dětským minikedu, různě si to na projektu a pak to vyrábí jak fréskou, vypalovačkou nebo na soustruhu. Co
se týká vybavenosti naší školy, tak to je velmi, velmi nadstandardní, jak asi jste viděli, i bezbariérový přístup a vůbec vybavení učeben a tak dále. V minulém školním roce se nám podařilo vybudovat naši školu plně bezbariérovou. Například máme tady dva výtahy, tady je jeden z výtahů, kde tady máme přístup bezbariérový do školní jídelny, takže pojďme do školní jídelny výtahem. Tam teda nebudou naše děti, bude tam studenti gymnázia, protože vlastně studenti gymnázia tedy chodí k nám na obědy a tam teda asi uvidíte krásně vybavenou školní jídelnu. A co ještě musím navíc říct, tak vlastně 3 dny v týdnu mají děti výběr ze 3 jídel. To 3. jídlo se snažíme dělat takový to, já nechci říct zdravý, ale je to pro ty děvčata nebo pro ty, kteří teda spíš bez masí jídlo. Prostě každý den je výběr ze 2 jídel a navíc pondělí, středa, pátek je výběr ze 3 jídel. Co rodiče potěšilo, tak máme takzvaný dálkový výběr jídel, to znamená maminy můžou s dětmi přes počítač vybírat jídla, což rodiče vítají, protože chtějí ovlivňovat, co jejich děti jí. Nesmí zapomenout na školní družinu. Jsme ve školní družině. Hrajeme si tu, malujeme si a skládáme si Lego. A ještě stavíme domečky z kostek. A poslední, to opustíme naší budovu a půjdeme vedle do takzvaného káčka, kde máme středisko volného času, protože součástí naší školy se stalo dříve Dům dětí a mládeže, dneska středisko volného času, a tam uvidíme nádherně vybavený klubovny tohoto střediska volného času. Máme zde hodně kroužků, skoro 100, a některé z nich bych ráda jmenovala. Jsou to dračí doupě, keramika, modeláři, kytary, vaření, dále máme šachisty. Všichni, co jsem jmenovala, tak mají velice výborné výsledky a někteří jezdí i na různé soutěže, jako modeláři, šachisté se zúčastňují v okresních i krajských kolech různých soutěží. Jinak bych chtěla jmenovat další kroužky, které jsou třeba pro malé děti předškolního věku, to jsou tanečky. Pak zde máme kroužky i pro větší děti a to jsou kroužky vaření. Je tady kroužek horolezecký, máme zde kroužky, které probíhají v tělocvičnách a to jsou florbaly, basket, tenis. Dále máme kroužky, které jsou při školách a tam probíhají různé kroužky. Fotografický kroužek, historický kroužek, šikulky, máme tam i informatiku, volejbal, dramatický kroužek, těch máme několik. Pak máme dance mix, tam chodí hlavně děvčata, je to pro malé i pro větší. Pak tady máme hip-hop, prostě ta škála je velice široká, těch kroužků, velice velký výběr. Děti sem chodí rády, protože tady si ten svůj volný čas vždycky pěkně užijí. Dramatické kroužky, které u nás probíhají, jejich 5, vždycky na konci roku mají přehlídku, která je zde u nás v komunitním centru. Většinou probíhá, pokud je pěkné počasí, venku v amfiteátru a zúčastní se vlastně všechny ty dramatické kroužky a přijdou se na ně podívat hlavně rodiče a široká veřejnost. Jak vidíte zrovna za mnou, tak ve škole právě probíhá projekt Vánoce. Samozřejmě není to jenom tento vánoční stromek a ten krásný betlém, ale je to spousta besídek, jak besídky tedy u nás ve škole, ve třídách pro celou školu, tak ale děláme besídky pro školky, zavítáme do domova důchodců a to jak jako Mikuláš s čertem andělem, tak i potom na vánoční besídky. Myslím si, že i tohle se nám daří. Když stojíme tady před naší síní tradic, kde tedy se chlubíme z poháry, tak musím říct, že tedy máme i rozšířené vyučování sportovní výchovy. Tady za mnou tedy to naše děti získaly v různých sportovních soutěžích, ale nejen sportu, jsou tam i vědomostní soutěže, recitační soutěže, různé olympiády, jak z anglického, německého jazyka. Prostě naše děti jsou úspěšní a to nás samozřejmě těší. Jo, abych nezapomněl, 2 roky zpátky máme zrekonstruovaný sportovní areál, kde máme tedy místo starý škváry, máme položenou antuku a to také přispívá samozřejmě k tomu, že dosahujeme potom lepších výsledků. V našem městě pan starosta dbá na sportovní klání a
tedy vždycky v červnu se koná takzvaně o pohár starosty v různých sportovních disciplínách. A tady se musím pochlubit, protože naší škole se daří, jak vidíte, 2008-9-10, 2014-15 a teď v posledním roce, tedy 2016, tento pohár starosty vyhrávat. Je to těžký, je to náročný, ale děti se školou žijou a za školou bojují. Děkuji za vaši návštěvu. Věřím, že se vám u nás líbilo, tak jako se líbí zaměstnancům, žákům a vlastně všem, kteří k nám přichází do školy. A těším se zase někdy na viděnou. Naschanou. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi Film Pro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize Film Pro.